další díl z Brookhaven pořád, já jsem to jednou v tom druhém dílu říkala, teď máme samozřejmě třetí díl. A to si dáme, baťoch samozřejmě, to nesmí chybět, protože budu chodit do školy, jo dobrý, já jsem mám klikla na něco úplně jiného. Co je toto? Asi, že jako postavička, nebo ne? Kouknu za zada. Nevím, asi na zadek jako, ale to nejde vidět přes ten baťoch. Cože? Mě ukaž ten koberec. Kdyby jsem měla koberec. Aha, tak to je docela divný. Takže jsem se asi musela sednout, aby to vypadalo. To dělí tam. Že je zima, tak. Nebo ne, teplo. Maně. Balerina, cappuccino. Kamarád, Brainrod, ať napíše do komentáře. Tung Sahura. Co je, sakra, toto? To už fakt jako nevím, co je. Napište mi do komentáře, co je tady toto. Tak jako to se je zelená. Nevím, co to je, takže mi prosím, tak jako prosím, napište do komentáře. Já fakt toto nevím. Tady nevím. Erik nějaký se mi chce do přátel přidat, dobrý, no, tak to přidáme si to nejvíc brandů, je mi to jednoho jakýho, ale prostě těch brandů. Tak asi ne, no. Dobrý, no, tak asi toto. Plně, no. Já jsem bez trička. Tak třeba toto. Doufám, že to nenahlasíte, však je to jenom Brookhaven, no. O kurňa, spadla mi kartaček. To je super, no. Doufám, že jsem nerozbil. Teď udělám další díl, takže čau.